že jste přišli. Sešli jsme se tu, protože máme všichni něco společného. Všechny nás oškubali tihle lidé. Přišel proto čas, aby okusili vlastní medicínu. Michael Stone, alias Pašák Mickey. Tento partu vede Ash Morgan, známý jako všestranný machr. Vše uměl, obstarává, co je zapotřebí k vytvoření podmínek, aby mouli, jako jsme my, mohli oškubat. Albert Strowler, nedávno propuštěný z vězení, známý jako lanař, vyhledává Haley, to jest opět lidi, jako jsme my, které pak banda okrade. Emma Kennedyová, femme fatale, dělá s tou nový asistentku, přítelkyni, partnerku v podvodech. Konečně Sean Kennedy, něco jako lepší poskok. Stone si nad ním vzal patronát a školí ho. Tihle hajzlíci mě okradli o 500 000 liber. Tak tedy, kde máš to pitomý plátno? O 500 000 liber? Mm-hmm. Nedivím se, že vás vytočili. Jo, o kolik vás? O 100 táců, na dostizích. Tenhle hrál arabského šejka. To není nic proti mně. Mně Stone prodal operu v Sydney. Tenhle se vydával za člena olympijského výboru. Prodal mi 4 akry bažin v Kentu. Prima. Zítra poznáme, jestli rány přijmou stejně, jako je rozdávají. Nevím, jak to máte vy, ale já nedovolím nikomu, aby mě oškubal a prošlo mu to. Nikomu. Trvalo nám měsíce, než jsme je našli a zjistili, jak pracujou. Ale teď... Teď nastal čas vrátit úder. Česká televize uvádí 5. řadu britského seriálu. V hlavních rolích v českém znění Lukáš Hlavica, Pavel Šrom. Jan Maxián, Lucie Benešová, a Petr Pelcer. Podfukáři, 6. část. Tak si říkám, chce to dovolenou. Ano. V Mexiku. Tam je hit. Já jsem pro Margaret. No. Co za jezd do Las Vegas? Ne, to je daleko. Ani náhodou. Chceš něco vědět? No. Víte, že jste mě nikdy ještě nevzali sebou? Fakt. Pořád mě při všem využíváte, když se vám to hodí. Nikdy nezaplatíte, pak se zdejchnete a ani mi nepošlete čumka. Ano, on má pravdu. Jo. Ano, něco na tom je. Eddie, no tak se spakuj. Že, Mickey? Jo, dobře. Víte, hoši, že je to docela zvláštní, že jste o tom právě teď začali, protože jsem připravil pár prospektů. Hele, co? Tak, a jdeme na to, Harry. Přesvědčovák je metoda, která by měla odstranit eventuální pochyby. Čili například, pokud při podfuku ráně chtějí, abyste investovali 100 000 liber do bezcenných akcí, tak vás napřed přizvou k účasti na menším kšeftu. Při něm něco málo vyděláte. Zaváděcí cena. Přesně tak. Tento přesvědčovák vás má přesvědčit, že větší investice bude stejně úspěšná. Parchanti mazaný. Jak je zmáknem? Už se do toho dostávám, co? Je to sice složitý, ale zapadá to do sebe. Lanař najde Hejla. Musí vědět, kde ho hledat. Jenže Albert je členem snad všech klubů v Londýně. Pod mnoha jmény. A má kontakty s personálem velkých hotelů. Ti mu dávají avízo o pracháčích. A někdy mi Hejl prostě spadne do klína. Krize? Keci. Mají být chytrý. Když někdo přijde o bydlení, protože je naprosto pitomej, tak nevím, proč by mu měli ještě pomáhat stát, no ne?
Ať už konečně přežijou ty nejschopnější, ať se zkrátka oddělí zrno od plev. Lidi by měli pohnout zadkama, aby si vydělali na své životní potřeby. Jste na řadě, Alfie. Hm? Sázejte. Ovšem, ano. Jo. Zvedám a dělá to dva táci. Já si fakt myslím, že státu by se vyplatilo něco jako povinná eutanázie. To je srandovní představa. Začalo by se u nezaměstnaných, pak u těch, co berou sociální dávky, nebo jim je přes 65. Kdo hraje? Nejspíš já. Je. Pardon. Vás jsem přehlíd, neurážte se. Není proč. Zvyšuji. Sázím vše. Vy jste divoký, dejte si pozor na důchod, aby vám zbylo na jídlo a na topení. Tak jo, otče. Dorovnávám. Dvě dámy. Bohužel. A tohle? Je, o čem jsem mluvil. Jen schopni přežijou. Otče, nezoufejte. Snad příště. To se vsaďte. Jasně, takže máme Hejla. A lanař ho navede na našeho muže a potom... Náš muž mu poví báchorku a připraví ho na podfuk. Vykreslí prostředí, nastraží návnadu a zasekne. Snídaně! Co říkáš? Jde mi to dobře, ne? Takže... Návnada je a Machr dohlíží na to, aby báchorka 100% obstála. Já genius dohlížím, abyste vy fešáci vypadali dobře. Tež jako vždycky přehání. A co ty? Dobrá, všechno jde podle plánu. Hale spolknul návnadu a to je čas pro přesvědčovák. Lanař najde Hale. Další mu nakuká báchorku. Machr hlídá věrohodnost. Pak přijde přesvědčovák a po něm vlastní podraz. Přesvědčovák je slabý článek. Etapa vrcholící přípravy, kdy je ještě možné podfuk provalit. Takže to provedeme tak, že budeme usilovat jedině o prachy z přesvědčováku a hned se vypaříme. Tak se zdá, že to máte pěkně vymyšlený. K čemu tu jsme my? Přesně. Proto, že potřebuju návnadu a tihleti parchanti se mě nedávno pokusili zrujnovat. Chci je oškubat o 1 000 000 liber. Dvojnásobek, co vzali mě. Potřebujeme, aby věřili, že v sásce je větší obnos. Já to vidím tak na 4 000 000, aby to mělo žádoucí efekt. Já dal dohromady 1 000 000 a aby to fungovalo, chtěl bych od každého další 1 000 000. 1 000 000 liber, Ježiši. Moment, jak máme vědět, že to není nějaká komplikovaná šaráda, jak nás zase podrazit? Jistě. Harry? Jednoduše, a vaše peníze nepoužijeme. Fakt? Potřebujeme, aby věřili tomu, že máme 4 000 000. Náš plán je vložit peníze na jeden účet. Na účet, k jehož vybrání jsou nutné 4 podpisy. Jediné, co je třeba, je tento účet jim ukázat. Tím si je zaháčkujeme. Ty peníze se vůbec nehnou z banky. Použijeme můj 1 000 000 a oni ho zdvojnásobí, aby získali zbytek. V ten okamžik zmizíme. Dobré? Přímo geniální. Geniální? Až dostanu zpět svůj 1 000 000 s přirážkou 500 000, pak si zbytek rozdělíte mezi sebe. Líbí se mi to, jsem pro. Já. No, proč ne? Ale mám jednu podmínku. Jakou? Dal jsem dohromady pár chlapů, aby mi časem ty podrazáky našli. Máte něco proti tomu, aby z nich vymlátili duši, až dostanem ty prachy? Ne, já nejsem takovej lidumil. Neunikla nám jedna drobnost? Oni každého z nás dobře znají. Jak se k ním tedy přiblížíme, abychom je podrazili? Právě i s tímhle my počítáme. Neuvidí nás. Zde je Alfín. Alfie je můj dávný spolužák. Nastrčili jsme ho Albertovi do karetní partičky.
Jen tak mezi řečí se taky zmínil o tom, že nedávno přišel k hromadě peněz. Vsadím se, že Stone a jeho povedení kumpáni už teď přemýšlejí, jak by ho o ně obrali. Alberte, tak jak to vypadá? Alfred Thomas Baron, pro přátel Alfie, je nejstarším synem vévody z Derbyshire. Mezi jeho předky je i Jindřich VIII. Má slabý místa? Hlavně hazard. V posteli střídá modelky a vrhá se do pochybného podnikání. Objevuje se taky na burze. Před týdnem jsem s ním strávil večer, není to zrovna velemozek. Je to hňup s modrou krví. Ale zazobanej. Ano, nedávno ke svým 30 nám dostal velký díl dědictví a hledá, do čeho by investoval. Obor? Není si jistý. Zazobanej a hloupej. Perfektní. A hloupý Hale. Dobrá, ten vyhovuje. Tak kde ho najdeme? Alfrede. Ne. James Thompson. Viděli jsme se u pokoje. Souhlasí. Vytáhli jste na mě dvě dámy. No jo. Jeden prohraje, druhý vyhraje. Ano. Co si to někdy zopakovat? Partičku karet si dám vždycky, jen kdy a kde. Co třeba dneska v 9 večer, můžete? O co? O 5000. Co když nemám? To byla legrace, přijdu. Tam co jí posledně a ptejte se po mně u baru. Tak platím. Já se budu těšit. Co třeba Brazílie? Je tam fotbal a pláže? To myslíš vážně? Jo, Alberte, díky. To je skvělý. Dojednal to. Karty na dnes večer. Připravím to. Budu potřebovat, abys do toho šel se mnou. Jako bankéř. Můžu něco navrhnout? Jasně. Přemýšlel jsem, ten kluk udělal opravdu velký pokrok. Jo, udělal. Hele, neměl by dostat šanci, aby šel jednou on? Radši bych byl, kdybych tam mohl mít tebe. Ale proč? Ty nehraješ na tutovku. On je schopný a připravený. Jsi o tom přesvědčený? Je to dobrý kluk. A dej na mě, on to svede. To bylo prostě úžasný, jak jsi říkal, sám ke mně přišel a pozval mě na partičku. Co by tě nepozval? Díky. Ale musím přiznat, že tomu všemu úplně nerozumím. To nemusíš, dělej zkrátka, co ti řeknu, jako ve škole. Beru na vědomí. Ale potřeboval bych maličko založit. Založit? Jo, momentálně jsem na suchu. Říkal jsem našim, ale teď mají starosti s domem. Málem jim padá na hlavu. Mám teď v pácu novou husičku. Absolutní jedničku. Slíbil jsem jí pozvat na večeři a... Ty jsi nemožnej. Na 500, ale vrátit. Bezva. Vemu ji na večeři a pak bude povolnější. Alfie, přece v 9 máš ty karty. No jo, samozřejmě, to rande je po divadle, na 11. Kašli na ženský, víš, co máš dělat u karet? Nechat psa, aby zahlíd kořist. Jo, a taky ten bankovní výpis. Jasný. To jsou peníze do hry. Nechaj tě vyhrát, chci je vrátit. Ale no jo. Papa. Jak to sehrajeme? Miky chce, abys to dirigoval ty. Bankéř ze City. Vážně? To je tvoje role? No, podle Mikyho si zralej. Prohodíme si to. Já budu mít problémy s hotovostí. No. Zvládneš to? No, ještě nikdy jsem tohle nedělal. Nechtěl by to, kdybys na to nestačil. Takže podle Mikyho jsem připravený? Jo. Dohodnutí? Jak jsem říkal, si Justin Tyler, investor a spolupracuješ s obchodníkem, který v zahraničí kupuje špinavý peníze. Ty je přes investiční firmu dáš do oběhu a vypereš je. Ano. Co karty? Skoro je necháme Alfieho prohrávat, potom vyhrávat tak dlouho, až bude mi dost. A ty s ním dohodneš schůzku na zítra. Kam? Ráno něco najdu. No, machám. Tak se jde. Vítá, přišel jste, bravo. To bych si nenechal ujít. Gary Penning,
Justin Tyler. Těší mě. Ne, taky. Zdravím. Dobrý večer. Mám jenom pár hodin, čeká na mě mladá klesnička, brunetka, rozumíte? Ty prej jsou moc vášniví. Ano, taky jsem to zkusil. Takže není moc času, pojďme hned zasednout. No, výborně. Už snad začali. Neboj se, Sean, to zvládne. To doufám. To bude můj večer. Už zase. Vypadá to tak. To půjde líp, než jsem myslel. No, jak dopad tvůj kšeft, Justine? Dobře. A je to tady. Než jsem čekal. Rád bych si taky smočil. Jenže mám hotovost vázanou jinde. No, příště ne? Mám něco málo ulitýho stranou, jenže tam je měsíční výpovědní lhůta. Tak co za měsíc? Pozdě. Joe volal včera. Další várka tu je do týdne. To je pech. Ale dej vědět. Minimum je 100 táců, jo? A maximum? To je ono, žádný. Já jsem otočil půl melounu za dvojnásobek. Vrazím ho tam zas. No tě Bůh. Držím. Taky. Jo, zvedám o 1000. Já taky. Dělej, Alfi, zeptej se jich na to. Ten váš kšeft. A co tu jde? Dobrý. O prachy. Já? Jak vlastně? Jedním z důsledků každý recese je, že lidi vytáhnou hotový prachy, který měli ulitý. A ty prachy je nutný legitimizovat. Praní peněz? To jste řekl vy. A. Mám svůj kontakt. Ten prachy schání a já je v investičním portfoliu přefiltruju zpátky do systému. Jasný. Jen se nejsem jistý. Mohl byste mi to ještě přiblížit? Koupím špinavý prachy 50 pencí za litr. Proženu je svým účetnictvím a zpět dostanu dvojnásobek. To je legální? Utahuje si ze mě? Ne, není to striktně legální, ale nejlepší na tom je, že nejsou poškozený. Jediný, kdo tratí, je Berňák. A ten je nám volnej. To vypadá na skvělý kšeft. To je dobrý kšeft. Rozdáváte. Už byl jsi ženatý? Ano, jednou. A? A už nejsem. Tabu téma? Ne, to ani ne. Ona mě podváděla. Tak si ji nechal? Jo, vlastně jsem musel. Skoro jsem ho umlátil baseballovou pálkou a poslali mě na 3 roky do basy. Ty jsi někoho málem umlátil? To tě překvapuje? Protože mi to k tobě v žádném případě nesedí. Čekala jsi, že ho jen podfouknu? Ne, prostě... Ne, já jenom, že... Zkrátka, ukazuje mi tě to v úplně novém světle. Víš? A co ty? Žádnej vážný vztah? Měla jsem 3 rande s jedním chlapem. 4. už nebylo? Vyznal mi lásku. A to je špatně? Víš, on mě zval 2x na večeři a potom do kina na Spidermana. Takže bych řekla, že všechny ty řeči o lásce byly předčasný, nemyslíš? Ty nemáš vůbec romantickou duši. Nemám. Přesto jsem nikoho nesejmula baseballovou pálkou. Když já vám nejsem na tohle podnikání a věci kolem biznisu, zrovna 2x stavěnej. No, vždyť nemusíte. Ale i tak... Máte pravdu. Neinvestujte nikdy do projektu, když nevíte, jestli je pro vás ten pravej. Moc hezky řečeno. A kromě toho, na vás to bude moc peněz. Ale ne, v tom není problém. Peněz těch já mám dost. Zrovna jsem podědil. Alfího otec je ve vodě. Jo, to je. Partáců? Ne, to ne. Já vlastně přesnou částku ani nevěděl. Znáte to, všechny ty paragrafy. Ale dneska ráno mi došel výpis. Nerad se chlubím, ale je to víc než pár táců. Pane, jo?
4 mega. Jo, fajn. To ujde. A tomu připočtěte i... Dnešní výhru... Ještě jsme neskončili, že ne? To je slovo do pranice. Správně. Zvedám o 3. Gary, co bys dělal se 4 miliony? Polovinu bych utratil za pití ženský a kasína. A ten zbytek rozházel. A Justin? Ze 4 mega špinavých liber od kámoše bych udělal 8 a... Měl bych 2x víc ženských a pití než tady Gary. Výborně, prima. A co ty, Jamesy? No, nejspíš by mě lákalo napodobit skvělý Justinův plán, ale jednou z evidentních výhod mého věku je, že jste opatrný. Takže jen část dědictví bych investoval do kšeftu s hotovostí. No a počkal bych, jak to dopadne. Když dobře, tak bych pokračoval. To je vážně dobrý postup. Jen trochu si smočit prsty. Ano. Osm mega zní opravdu líp, než jenom 4. To je určitě pravda. Jo, to bych řekl. Poslyšte, Justine, ten přep je zajímavý. Rád bych se sešel s tím vaším známým. Zkusím to domluvit. Díky. Tak zabrali. Oni zabrali, jo! Skočili na to! Máme je na udice! Kluci! Teď mi zaplatí i s úrokama. Oženil by se znovu? Ne. Proč ne? Víš, já si myslím, že vy ženský si vybíráte muže stejně jako šaty. Koupíte si je, i když vám zrovna nesedí přesně tak, jak by měli, a čekáte, že se to změní. Takže tvoje žena se při výběru manžela sekla. Nelíbilo se jí, co dělám. Nebyla jako my? Ne. Tak příště by sis měl vzít někoho ze stejný branže, jako my. To má být nabídka? Blázne. S tebou bych měl víc problémů, než s tou mou bejvalkou. Že jsme se k vám přidali, bylo to nejlepší, co nás potkalo. Ani jsme ti nepoděkovali. Já si taky myslím, že mám za co děkovat. Proč? Jsi střízlivá. Zarazila jsi mě při prvním podfuku, když jsem tě zval na večeři. No, myslím, že jsi měla pravdu. Tím by se všechno zkomplikovalo. O tebe osobně nešlo. Prostě o chlapy obecně. O mě osobně taky. Kde pak? Byl jsi moc rychlej. Bylo to brzo. Špatný načasování? Já nevím. Možná. Jak má chlap s mýma chabejma znalostma ženský psychiky najít pravou chvíli? Moc těžko. Prostě vrhne kostky a dál se uvidí. Sean to hrál úžasně. Lordstvo to sežralo. Skvělý, skvělý. Nemohli jsme se dočkat. No, to je fakt. No, první krok udělán. Podaří se to, že jo? Samozřejmě. Zvlášť, když viděli to konto, tomu nedokážou odolat. Jestli má jejich plán slabinu, náš ji může mít taky. Vyloučeno. Seane, Ash tvrdí, že jsi byl výborný. Učil mě to. Zřejmě dobře. Ta schůzka má být zítra. Zítra, jo, bezva. Skoro bych řekl, že to nebylo těžký. Mám nadání? Počkal bych, jak dopadne zítřek. A, Alfie! Úspěch! Já, taky bych se sám pochválil. A výhra citáci? To ovšem jsou moje citáci. Jo, tomu se říká válečná kořist vítězi, že jo? Mm-hmm. Víš, upřímně řečeno... To fakt vypadá na dobrý kšeft. Stál by za to. Cože? Co pak si nepochopil, že... Nevadí. V kolik se s ním sejdeš? Justin mi zavolá, až to sjedná. A ta první transakce bude za milion? Přesně, jak řekl Carlton. Vidíte, jak to jde? Berem to? Jistě, že ano.
Projdem si ten zítřek, sedni si. Kašlu ti na pipinu, sedni. Tak zítra, krok za krokem. Báječný. Koukej se, nabídnou ti kšeft za 1 000 000 liber. Jasně. Řekneš jim, že do toho jdeš pouze, když v případě úspěchu budeš moct rozmnožit 4 mega. Proč do toho neinvestujeme ty 4 mega rovnou? Kde je Kuala Lumpur? V Malajzii. Takže? Je tam hic? Ne tak jako tady. Čekáme na pití 30 minut. Bože. Tak jdeme na to? Nejspíš jo. Uvědomuješ si, že jestli vklad toho chlapa zdvojnásobíme, ten 1 000 000 nás totálně vymete, kdyby se to zvrtlo? Ano, to já vím. Musíme mít jistotu. To vím. Takže jo. Můžem. Jo, bez vad, Justine, už jedeme. Brzy tam budeme. Jo, měj se. Je od vás moc hezky, že jedete se mnou. Aha, to nic. Dávám dohromady trochu hotovosti na příští měsíc, tak se taky jedu seznámit. A ten jeho kontakt tam jistě bude? Určitě ano. Ohromné, ohromné. Tak jak to vaše rande? Rande? Ta bruneta. Jo, a tak. Je to ďábel. Spala se jako zjednaná, ani jsem se neškrt. Žádná divoška, co? Já to nevzdám. Asi ji vezmu k nám domů na víkend. K našim, víte? To impozantní sídlo na ní určitě udělá dojem. Joe, to je Alfie, říkal jsem ti o něm. Moc mě těší. Mě taky. A Gary Penning, ten se přidá za měsíc. Zdravím. Vítejte. Prosím, pánové, sedněte si. Myslím, že Justin vám už vysvětlil, jak to všechno bude probíhat. Je to báječné. A taky zdůraznil nutnost naprosté diskrétnosti. Ani mok. Ano. No. Provedení? Další várka špinavé hotovosti přijde dneska. 2 000 000. Já si vezmu půlku. Jeden, fajn. A zbytek? Jak už jsem říkal, já musím počkat na další rundu. Alfie? Já mám 4 000 000, ale prozatím bych se to radši jen vyzkoušel. Čili jde o kolik? 1 000 000. Zatím. Dobrá, za 1 000 000 pak dostanete zpátky 2. Je to poprvé, tak vám za transakci nebudu nic účtovat. Dík, to je férové. Takže každý polovinu. Dobře. Měl bych ovšem jednu podmínku, že příště už budu moct investovat ty 4 000 000, o kterých jsem mluvil. Souhlas. Dobrá, pánové, takže my se dneska sejdeme v Alderville v 5 hodin. Prachy sebou. A já se postarám o všechno ostatní. Skvěle. Kdy můžeme čekat další várku? Stačí jenom říct. Těším se na spolupráci. Já na utrácení svých zisků. Ty budou. Zbohem. Zbohem. Tak asi za hodinu budeme bohatší. Není to vhodná chvíle, kdy zdrhnout? To by nebyla zábava. Ten tvůj způsob uvažování asi nepochopím. Nejde o peníze. Tady jde o hru. Takže ty rád hraješ. Dobrá. Já vím, kam míříš. Pověz kam. Víš, že jsi mě včera chtěl políbit. Ano, ano, chtěl. Aha. A pak jsem si uvědomil, že bych neměl. To jsem posledně líbala tak blbě. Ne, ne, naopak. Jenomže to bylo jenom pracovně. Víš, já neodlišuju pracovní polibky od těch pravých. Emo, nebyli bychom tým, kdybychom se líbali. Jen pro radost. Ano. S tím souhlasím. Když se nepotřebujou líbat Ash ani Albert, tak proč my? No, to je argument. Takový znám. To věřím. Ne, to ne. Proč? Máš ten výraz. Jaký? Jakože mě chceš políbit. Ach jo, promiň, to už je. Neboj. Já ho měla asi taky, že jo? Asi. Radši jdu dovnitř. Jo, to pomůže. Tak ahoj. Díky. Thank you.
5 minut, Miku. Spolkli návnadu, takže teď uděláme kšeft. To si fakt vychutnám. Fajn. A peníze, co jsme složili? Nedotčené, jak jsem řekl. Čili jen co nám předají 2 miliony liber, končíme. Ne tak docela. Nebylo by zábavný je sledovat? Jak se kroutí jako červy? Ne. Bože můj, to byl tak nádherný pocit. No jo. Tak, Alfie, můžeš jít. Víš, co jsem říkal? Samozřejmě. Co všechno? Předám brašnu, řeknu jim, že se těším, až budu investovat zbytek a pak dohodnu vyzvednutí zisku. A? Protože investuju hotovost, chci dostat hotovost. Velmi dobře, výborně. Tak už běž. A vrať se okamžitě rovnou sem. Jasně. Alfie, brašna. Jo. Dík za všechno. Za co? Ty víš, že jsi mi důvěřoval. Odvedl jsi skvělou práci, moje zásluha to není. To, že jsi akci řídil, byl Ešův nápad. Ešův? Je tady. Ha, přesně včas. Abych to neprošvihnul. Rád vás vidím. Já vás. Tak Justin peníze přinesl. Vy taky? Jo, přepočítaný. Výborně. Kéž to vyjde. Co teprv dvojnásobek 4 mega? Věřte mi, to vyjde. Já mám na krku nákup, zbytek řídí Justin. Hned se na to vrhnu. Peníze k odběru budou zítra. To se hodí, ale chci je v hotovosti, ano? Tak, jak jsem je k vám investoval. Ovšem. Alfie, bylo mi potěšením. Nápodobně. Dohodneme se na zítřek, přesně v poledne? Jo. Já jsem pro. Výborně. Nejdřív obchod a pak brunetka. Skvělý. Vážně mu dáme dvojnásobek? Podle pravidel správného přesvědčováku. Ale jde o víc než jindy. Hlavní je teď nestratit nervy. Jsou to velký prachy. Ale co řekneš, to provedem. Tak dělej, Stone. Vždycky si uměl kecat. Tak teď se sakra ukaž. Udělej to, ty bezpáteřnej, hnusnej parchante. Já si vsadil, tak to dorovnej. Na co čekáš? Dělej! Jo, jdem na to. Víme, kde máme všechny peníze? Přibližně. Jsou roztrchaný, musíme se rozdělit. No tak do toho. Ještě počkej. No? Miky říkal, že to ty si mě prosadil. Co pak se z něj stal práskač? Jen jsem chtěl poděkovat. Víš, mě nikdo dřív moc nevěřil. Spíš Emě. A proto jsem ti chtěl říct, že ti jsem vděčný. Nech toho, nebo mě rozbrečíš. Vážně. Děkuji. Za málo. Teď pojď na ty prachy, jo? Dík, Harry. To je skvělý. A teď se vrať sem. Jo. Dobrý. Tak. Všichni už sedějí v tom svým baru, což znamená, že mají prachy. Jsou naši. Hezky je přitlačíme ke zdi. Nekřičel bych, dokud nebudeme mít v ruce peníze. Ah, věřte mi.
Já vím, jak tyhle lidi pracují. Já je dlouho studoval. Není absolutně sebemenší riziko, že by si nechali uniknout šanci na 4 miliony. Ten přesvědčovák 1 milionu zaplatí. Za to vám ručím. O, já tohle miluju. Tak, přípitek. Na mě, že jsem přechcel Michaela Stouna. A na nás, že je přehrajeme na jejich hřišti. Na zdraví. Na zdraví. To jsem ještě neviděl. 2 miliony. Nádherná podívaná. Co by za to bylo bod? Čehokoliv. Chtěl bych vědět... Ne, domů si je vzít nemůžeš. Vydělali jsme milion, tak proč nezdrhneme? Co děláme je forma umění. Podfukáři jsou aristokracie zločinu. Zdrhnout není náš styl. Borno! Teď ne, Edy! Dobrá, takže jdeme do toho, jo? Nejen, že tomu blbovi jeho milion vrátíme, ale dostane k němu ještě druhej navíc. To je přesně to, co uděláme. Puket! Myslíš na rakev, Edy? Hele, to se vyslovuje Puket. Chápeš? Tak zítra v poledne uvidíme, jak nám padnou kostky. Máš teda odvahu. Děkuju. Nevím, jestli týhle hře rozumím. Srdce ti tluče rychle? Jo. Jako blázen. V tom případě hře rozumíš. Koukej. Vezmeš si tašku a otevřeš ji, ano? Jo. Pak všechny balíčky zkontroluješ. Proč? No, jestli jsou v nich skutečný bankovky a ne třeba nastříhaný papír. Jasný. No, to uděláš a odneseš peníze do svého auta a odvezeš je zpátky do kanceláře. Hlavní je, aby byli v bezpečí. Prachy do kanclu, jo, rozumím. Dobrý. Dál, budou chtít mluvit o investování dalších peněz. Na něco se vymluv, třeba že ti končí parkování. Dones peníze do auta a dej nám znamení, že je všechno v pořádku. Jaký znamení? Takový, aby jsme pochopili, že peníze v tašce jsou všechny. Něco jako... zdvihnout palec? Jo, palec by byl perfektní. Je všechno jasný. Ovšem, ano. Tak můžeš jít. Už jde? Alfie, tady. Zdravím vás. Taky. Zdravím. Já taky. No, šlo to dobře. Dvojnásobek. Pane, jo. A máme připravený další kšeft. Mnohem větší. Jo? Mm-hmm. Když do toho dáte 4 miliony, může z nich být 8, možná 10. Ohromný. Bude to pár dní trvat, ale všechno je dohodnutý. Kouknu se. Ovšem... jsou vaše 2 miliony liber. Páni, to je peněz. Bacha na to. Jenže prohlížím. Jsou všechny. O tom vůbec nepochybuju. Tak dohodneme další kšeft? Jo, proč ne? Jestli chcete. Hrome, já... Co je? Ale končí mi parkování. Musím zaplatit. Prosím vás, na pokutu máte nebo ne? Nejde o pokutu, ale aby mi nenasadili tu botičku. Trvá celý den, než se jí zbavíte. Hned budu zpátky, jo? Ale... tak právě teď odnesl naše 2 miliony. Jen klid, klid, jo? Hra ještě neskončila. Napijem se. Ty bláho. Tak jo, jdeme.
No konečně. A, pašák Mickey, to je den mých snů. Vzpomínáte? Znám vás. Jo, pavučina. 500 000 babek, můj obraz. Carlton a Harry, mám pravdu? Nepřišli jsme nevhod? Ne, vůbec. Nejste uprostřed obchodu nebo podobně? Třeba praní špinavých peněz a tak. Skvělý. Dík. Koukej, dochází mu to. Jak pak na to asi přišli? Trochu vám napovím. Mohu? Vysvětlíme si to. Krok za krokem. Předně. Já vás oškubal. Oškubal? No tak Harry, nech to. Víte, co mě tak baví? Že jsem vás obral o dvojnásobek. Takže jsem chytřejší dvakrát než vy. Chápete? To se mi líbí. A to je tak skvělý. Jo, bože. Víte, Stone, tohle je mý město. Postavili ho pro lidi, jako jsem já. Přesně odpovídá mým ambicím. A my se z vejšky díváme na ty lidičky dole. Jestli si myslíte, že vy, ubohej, malej podvodníček, si sem přijdete a seberete mi prachy a že vám to projde? Kdepak? Ne. To chce někoho lepšího než vy. Abyste věděli, tohle je gameball, setball a mešball. Všechno? Proč? Jen jsem se zeptal, jestli jste skončil. Ne, tak docela. Já si tu sednu, abych si to užil. A co přesně? O co přesně? Hlupáku. Prostej fakt, že jsem vyhrál. A porazil vás. Vážně? Jo, vážně. Určitě. Zdravím vás. Ahoj. Ahoj, máte se? Zdravím vás. Taky. Ahoj. Co je? Co se šklebíte? Mám vaše prachy. Proč mi se tak díváte? Proč se šklebějí? Hele, já mám přece vaše prachy. Jste blbej? Alfie, co tu děláš? Mám problém, člověče. Co myslíš, jaký máš problém? O co jde? Trochu vám napovím. Vysvětlíme si to krok za krokem. Především, když jste vymyslel ten plán, hledal jste s vámi spřízněné duše, pravda? A kdo je jako návnada lepší než bývalý Hale? Povězte mi, kde jste je našel? Řekněte. Byli jste podvedeni, volejte. To mě podrž. Co je? Hele. Ty jsi povídal, že si je našel díky rozsáhlému pátrání, ty idiot! Vždyť tak jo. A díky inzerátu v Telegrafu. Cože? No tak jsme si řekli, že se k té legraci přidáme. Dobrý večer ve spolek. Mám pro vás práci. Haló? Je to Harry Fielding? Osobně. Harry Fielding. Dobrý den.
Jen volám kvůli vašemu inzerátu. Ano. Olympijský výbor? To bude on. Taky vás podvedl? Co udělal? Prodal mi v Sydney tu známou operu. Laskavě jste jim prozradil, co máte v plánu. Sehnali starýho Budova, kamaráda ze školy, který má prej hrát Hejla. Alfreda Berona. Nějakej švorcovej aristokrat. Ale chystají se o něm tvrdit, že dostal obrovský dědictví. 4 miliony. Ne, počkat! Každý jste mi dal přece milion. Přesněji, my jsme vám dali jenom šeky. To říká váš bankovní výpis. Ale nekrytý. To jsem blázen. Kam si dal ty peníze? Aha. Vyřízeno, jen to odevzdám a můžeme jet. Tak to hoď do kufru. Dobrý večer. Mám jenom pár hodin, čeká na mě mladá klisnička. Opravdu? Brunetka, rozumíte? Ty prej jsou moc vášnivý. A safra. Vypadáš k nakousnutí. Ale nejsem na jídelním lístku. Dali by si mě další hosté. O, špica. Krásná, se smyslem pro humor. Ohromný. Šáňo? Mhm. Aha, bože. Ne, ty blbej idiote. A ty? Ty jsi takový hovado. Proč mám kolem sebe takový blbý idioty? Bohu dík, já tenhle problém nemám. Bohu dík, já ten problém nemám, jdi do hajzlu! Kreténe! Ach, ty jsi chudák, Carltone. Tak musím říct, dobrý pokus, ale jak se říká... Mimo mísu. Ne, ne, to už ne! Hajzl. Jo, jednu otázku. Jo, ptejte se. Měl jste ten můj milion už včera. Tak proč tohle divadlo? Proč jste nezdrhnul, když jste ho dostal? A přišel o tohle? Stejně pořád nechápu, o co tady jde. Máte sestru? Brunetku a má sporták? To je ona. Vyřídím pozdrav. Ohromný. Bornes? Co je na něm zlýho? Je tam takových krásných pláží. Minigolf. Párky v rohlíku. Naše riviera. Nechce do Bornesu. No, my tam jedeme. Ty nejsi vlastenec. Jenže já jsem chtěl do Thajska. Tam je hic. Takže ty určitě nechceš jet s námi? Ne, ne. Letím do Španělska. Vzali bychom tě. Ne, chci se opálit. Z dovolený přijet bílej? Jak myslíš? Tak čo? Přivez nám osla. To určitě. Byli jsme na něj trochu oškliví. Proč? Kdyby věděl, že si tam jedeme jenom vyzvednout jachtu.
To je fakt. To bychom museli říct, že plujeme do Francie. A pak taky do Monaka. A na Barbados. Ale ty jeho oči. Teď měl šanci, řekli jsme, ať jede s námi. Jo, to měl. Ne, měli jsme mu říct pravdu. Jsme podfukáři, už by nás měl znát, ne? Kdyby doopravdy chtěl být s náma, tak by jel jenomže co on chtěl. Cestu zadarmo. A naší povinností poctivých podfukářů a podfukářek je brát na hůl ty, co chtějí něco za nic. A za něco jim nic nedat. Co bylo to něco? Auto na jeho kreditku. A. To je skvělá práce. Hele, šéfe, to chce muziku. Hráli v českém znění Lukáš Hlavica, Pavel Šeroměn Maxián, Lucie Benešová, Petr Pelcer, Otmar Brancuský, Ladislav Beneš, Otakar Brousek mladší a další. České znění připravili překlad Pavel Medek, dialogy Věra Pokojová, dramaturgie Petr Šaroch, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistentka režie Drahoslava Pešulová, vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, režie českého znění Vladimír Blažek. Vyrobila Česká televize 2012.